Nějakou pytel jako. Na vežici ty hrojím vzal. Dostal mě ty vole. Jak si vysoluje celý tým? Jako zpětka prst. U tebe. Pambi. Já jsem si to všimne, že dobrá práce. To je dement, vole, prostě vole. Pambi to ne. Kámo, tak kouk se dostal, že jsem utekl do pitu. Na midu, 94. Do tunelu šel.